Zdarec, přátelé. Já vás tady vítám a dnešní díl bude tak trochu o sněhu. Proč o sněhu? Protože minulý týden tady napadlo cirka 60 až 80 cm na různých místech a já bych se chtěl s váma o to podělit, o nějaký postřehy, co tu mám, protože už jsme tu druhou zimu. Je teda fakt, že loni tolik toho sněhu nebylo a vlastně ani ty mrazy nebyly takový, nebo respektive mrazy byly zhruba stejný, ale trvaly podstatně kratší dobu. Já mám nějaký záběry tady z cesty, jsme jeli do práce a z práce, takže vám to pustím, ať to vidíte jakoby začerstva. Hlavně ta cesta do práce, ona je sice v noci, ale vlastně sněžilo téměř celou noc, takže cestáři úplně nestihli všechno odklidit. Ale i tak bych je chtěl pochválit, protože myslím si, že Kort tady odvádí jako velice, velice dobrou práci. Tak já vám pustím to videjko. Tak, komentovat úplně to asi nebudu. Můžete to jedním okem sledovat, když budete chtít. Nebo taky nemusíte, je to na vás. No, co se týče teda srovnání těch dvou zim, co jsme tady, tak ta loňská, říkám, bylo to jakoby cca na stejno. Ale letos třeba mrzlo zatím nějakých třeba 14 dní v kuse s tím, že se ta teplota pohybovala od minus, já nevím, 1-2 stupňů až do minus třeba těch 10 plus minus, jo. Když to loni, tak bylo, co si pamatuju, tak si myslím, tak minus 8, maximálně 9, ale to trvalo třeba jenom 1-2 dny. Tenhle letos to bylo už 14 dní. Každopádně tyhle ty záběry, které tady vidíte, tak jsou tuším ze čtvrtka nebo z pátka, teďko úplně vám neřeknu přesně, ne, z pátka, jsou z pátku. A dneska máme neděli a venku je nějakých plus 5-6 stupňů a víceméně 80-90% toho sněhu už slezlo. Jo, protože on do toho fouká ještě takový teplý vítr, takže mizí to fakt rychle. No, takže to bylo nějaké srovnání těch zim. Jinak my máme na autě pneumatiky s hřebama, což je teda úplně jiná jízda, než na co jsem byl zvyklý jakoby v Čechách, kde je prostě klasický zimáky, byť třeba nový, protože nejsem úplně jako flink, že bych jezdil nebo dojížděl prostě za každou cenu úplně 4 mm nebo kolik je, nebo 5, nebo kolik je prostě předepsáno, ale vždycky mám zimáky kvalitní, víceméně nový, neříkám každou zimu, jo, ale prostě třeba po dvou, po třech zimách to maximálně měním. Ale ta jízda je úplně jinde s těma hřebíkama. Jo, je to mnohem bezpečnější, nebo aspoň se tak cítím, to auto je mnohem líp ovladatelný, když vjedete na nějaký kus, kde je led a je to prostě lepší. Ale chápu, že v Čechách to nejde. Ono jde totiž o to, že tady ten zdejší, ten povrch, já nebudu říkat asfalt, jo, on to asi jakoby je, ale není to ten klasický černý, co se používá hodně u nás. Ale nevím, co to je za povrch, ale každopádně je mnohem tvrdší. Ono, když se podívá člověk jakoby zblízka, tak je tam hodně jako kamenů na tom. Jo? Já nevím, jak to popsat. Prostě ten povrch je takovej víc pevnější toho, tý asfaltový složky, jestli tam vůbec nějaká je, nebo já nevím, čím by to jiným asi dělali, asi jo. Tak je jí tam minimum. Takže ty silnice jsou mnohem odolnější oproti tomu klasickému asfaltu černému, co známe jakoby od nás. Takže hřebíky, letos první zkušenost, první zkušenost. My jsme měli ještě na Islandu půjčený auto s hřebíkama, tam samozřejmě taky, ale to jsme tam byli pár dní, že jo, tady na to jezdíme už od začátku zimy. A musím říct teda, jako, že to je super. No, takže pneumatiky s hřebíkama, úplně bomba. Jinak tempo, tempo na silnicích, máme to asi vidět, jo. Oni fakt tady jezdí opatrně, jezdí tady pomalu, některý to teda až přehánějí, takže pro středoevropana to může být někdy opravdu frustrující jízda za nějakým takovým človíčkem.
což bude vidět úplně na tom videu potom z práce. Jo, kde jsme chytli teda i relikvii. Jeli jsme za stříbrným Citroenem XM, což je auto z nějakého 90. nevím jakého roku, ale na francouzských značkách. Takže buď ho tady má nějaký Francouz, ho tady provozuje po dobu asi technický, co má ještě ze své domoviny, anebo ho tu má nějaký Nor, který si ho třeba přivez dovolený, že tam jakoby jeli třeba do Francie na vejlet a zpátky si přivezli to auto, nebo chtěli se projet s autem, tak si tam koupili auto a tady ho ještě dojíždí. Nevím, netuším, ale to byl fakt porod za ním, jo, to jako... To uvidíte sami, ta silnice bude vypadat mnohem líp než teďko na tom videu. Už bude ošetřenější, bude schnutý ten sníh, bude posolená a on jel stejně prostě jako na 60, 30 a podobné věci. 20 jsme jeli snad, myslím, chvílema, takže říkám, no. Na druhou stranu nemusíte se bát, že do vás štochne zezadu nějaký takový nějaký floutek, který si plete veřejnou komunikaci s uzavřenou dráhou někde na finský rally. Jo. To se vám tady nestane, protože oni jsou fakt zodpovědní, když to řeknu v tomhle. Byť ta cesta trvá díl, jedete pomalejc, ale dodržujou odstupy. Je to prostě takový, řeknu, bezpečnější. No. Říkám, pokud musíte s tím počítat, když je takovýhle počasí, vyjet do té práce, nebo prostě když chcete někam jet, tak vyjet prostě dřív a nehlídat čas a hlavně být v klidu, jo, protože někdy to je fakt teda o nervy, to se týká tady řidičů některých norských, ale můžete si být více než jistý, že dojedete v pohodě, jo, bez nějakého karambolu. No, ale to už jsem tady říkal několikrát, že prostě oni jezdí tady naprosto, naprosto v klidu. No, to bych ještě řekl. Co se toho sněhu týče, pro mě to byl docela velký zážitek, že napadlo tolik sněhu za tak krátkou dobu, protože vlastně z Čech takovou zkušenost nemám. Byť jsem tam byl v době, když taky napadlo, ale tady jsem to vlastně zažíval jakoby online. Jo, byl jsem tu naživo, prostě je to úplně jiný zážitek prostě. Ale má to samozřejmě i svou nevýhodu, že jo, ono totiž odhrabovat 100 metrů příjezdové cesty, na které leží 40 centiáků sněhu, úplně není jako... úplně v pohodě, jo, prostě záda cítím ještě teďko. No, každopádně ta zasněžená krajina, že jo, to je pohled dechberoucí kor tady v Norsku, takže má to něco do sebe a určitě to vykompenzuje tu námahu, která s tím prostě souvisí, že jo, protože odhrabovat zase cestu k autu od baráku taky není úplně v pohodě, hlavně ta radost z toho, že, jo, že to už konečně máte odhrabaný, schody, všechno a ráno se probudíte a nevidíte, kde jsou schody, kde je prostě cesta, nic, protože prostě napadlo dalších 30-40 centiáků, což je prostě masakr. No, jinak ta zima je tady na západě prostě mírnější, je to nejspíš kvůli tomu golfskému proudu, který tady omílá to pobřeží západní, takže dost často se tady děje tohle z toho, co jsem vám popsal, jo? Že prostě máte týden opravdu zimu, tadyhle vidíte krásně na videu ty hromádky, jo? To je ještě z těch dnů předtím vlastně, jak jsem říkal, tohle to je zpátka, tak tohle ta hromada je nikdy, myslím, ze středy, nebo kdy napadlo úplně nejvíc. No a stane se vám, že napadne prostě takovýhle hromady, a za dva dny prostě přijde teplej vítr a do dvou dnů je to zase fuč. Takže, co jsem koukal i na počasí, tak by mělo být během týdne a dalších 14 dnů, ale to už jsou hodně jako dopředu takový předpovědi, já to nemám moc rád. Každopádně nemělo by mrznout, takže uvidíme, jestli to sleze a uvidíme, jestli ještě něco napadne. Máme, že jo,
bude konec ledna za chvíli, tak ještě má ta zima tady, kort na severu, že jo, tak má ještě trošku čas. No, takže to by bylo asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct tady z těch poznatků. Nic takového nějakého rozumného mi nenapadá. Já nechám běžet ještě to video. Já se vám tady ještě schovám, ať vás tady úplně u toho neruším. A můžete se dokoukat, tohle je cesta, já jsem tady vlastně tam vysadil přítelkyni, tadyhle za kopečkem tak pracuju já, můžete se zase podívat na takový ty krásný hromádky, které tam budou. A myslím, že to funguje jako všude jinde, jo. Nejdřív se uklízí prostě od sněhu takový ty státovky, že jo, ty hlavní silnice, pak přijdou na řadu tuhle ty vedlejší, které jsou taky docela frekventovaný. A úplně nakonec tak přijde na řadu prostě nějaký takový ty šoustky mezi barákama a takovýhle tyhle ty parkoviště a ty komunikace, které nejsou tak vytížen. Což uvidíte za chvilku na vlastní oči, všimněte si, jak to vypadá teďko a jak to bude vypadat, až budu odjíždět z práce. Jo? Co jsem koukal, tak tady to neschrabovali ani pluhama, ale zavolali si normálně takový obrovský buldozer a jeli to normálně na ferovku s tím buldozerem, to tady vyhrnoval. Takže to bylo taky docela jako zajímavý. No, v té druhé části toho videa, vlastně až půjdu z práce, tak si to můžete potom klidně přetočit nakonec, to je potom vjezd až domů. Tam uvidíte tu příjezdovku, kterou jsem musel odhrabávat a na našem autě z Čech vlastně, který teďko neprovozujeme, protože máme tohle na těch norských značkách, tak uvidíte krásnou sněhovou čepici, kterou jsme z toho auta nesundavali, abyste měli představu, kolik centiáků vlastně toho sněhu napadlo. No, takže to by bylo všechno. Já se vám tady ještě ukážu, ať si můžu rozloučit. Kdo chce, může dokoukat samozřejmě. Bude to trvat ještě nějakých, počkejte, 10 minut, co a, plus minus. Kdo nechce, tak se mějte krásně. Přeju vám hezký zbytek dne, týdne, měsíce a roku. A zase příští týden. Čágo! Thank you.